Karlín, magická část Prahy, ukrývá své kouzlo, jak uvidíte záhy. Poznáme zblízka i z dálky domy i komíny, náměstí, ulice a parky, tepnu řeky, žíly silnic, železničních tratí i tramvajových linek. Nyní však je ten pravý čas vrátit se do hlubin minulosti, do vzpomínek. Nejprve si musíme říci, kde a jak se tady vzal dnešní Karlín. Německy Karolinenthal. V roce 1817 bylo toto sídlo založeno a jméno manželky rakouského císaře Františka I. Karoliny Augusty tak mělo být oslaveno. Karlín byl rozvržen s velkorysým imperátorským gestem. Prosperoval a kvetl. V roce 1921 splynul s hlavním městem. Pomyslnou hradbou či předělem mezi Karlínem a historickou Prahou je dodnes skvostný kamenný viadukt. Byl postavený v letech 1846 až 50 slavnou železniční společností Severní dráhou. Až do roku 1910 to byl se svými 1110 metry nejdelší most v Evropě. Ale musíme dál, tramvaj čeká. Karlínským skvostům jsme na stopě. Tak, jako je v eleganci viaduktu, pod ním jsme právě projeli, navěky očištěn jeho tvůrce, skvělý rakousko-italský inženýr Alois Negrelli, Karlín již od roku 1897 nad mnohými městy také vyniká rychlou tramvajovou linkou českého inženýra Františka Křižíka. A ta nás svižně doveze zrovna tam, co je barokní invalidovna. Ještě před samotným vznikem Karlína byla již v letech 1731 až 37 na tehdejším špitálském poli zbudována z prostředků hraběte Petra Strociho pro 4000 zmrzačených válečných vysloužilců i s rodinami velkolepá a nezrovna skromná invalidovna. Mohutný obytný komplex, inspirovaný obdobnou stavbou v Paříži, je dílem Josefa Fischera z Erlachu a Kiliána Ignáce Dietzenhofera, dvou špičkových architektů éry baroka. Ať ze zamýšleného gigantického projektu byla postavena pouhá 1/9, dodnes se jeho krásou můžeme pokochat. V letu let zde sídlily, kromě invalidů, také vojenské archivy nebo expozice Národního technického muzea. Miloš Forman tu natáčel svého Amadea. Dnes je dům opuštěný a prázdný, ale otevřený novým projektům a snům. Budou se zdát sochám, knihám nebo studentům? Pro karlínské žáky a studenty vznikaly honosné a krásné školy. Vysoko nad nimi neochvějně ční do okolí, ať se co chce děje, štíhlé věže neorománské baziliky svatých Cyrila a Metoděje. Zdobný chrám, duchovní srdce Karlína, se podle projektu Karla Resnera a Viktora Ignáce Ulmana v roce 1854 rodit počíná. Slavnostně otevřen byl 18. října 1863. V jeho výzdobě se výkvět předních českých umělců té doby vlastenecky pobratří. Již u vstupu srdce zaplesá nad zdobnými dveřmi od Josefa Mánesa. A pokud to čirou náhodou někdo neví, reliéfy stvořil Václav Leví. Nad nimi v nikách vyniká přehlídka soch svědců, od Čeňka Vosmíka. Bazilika je sluncem prosvětlována ve výškách vitrážemi Františka Sekvence, Josefa Mokra a Františka Ženíška.
A teď nám prosím ukaž další cestu, anděli, abychom viděli, jak lidé bydleli. Přenesli jsme se z duchovního světa svátků a nedělí do všedních dnů. V obytných domech na Pavlači se člověk stačil o své radosti a smutky podělit. Někdy jich bylo málo, jindy hodně. Například, když došlo na povodně. Ta největší v roce 2002 sebou starou průmyslovou tvář Karlína odnesla. Celá čtvrť se proměnila. A vůbec ne marně. Karlín dnes vyrábí bez komínů, čistě a virtuálně. V zajímavě přestavěných starých továrnách jsou důmyslně skryty nové galerie, kanceláře, obchody či loftové byty. Tak se v novém účelu pro budoucnost nejeden industriální kolos zachoval. A teď se podíváme, jak vypadá v 21. století chytrá a krásná administrativní budova. Karlín se stal novým centrem úřadu bank a pojišťoven. Mnohé kancelářské budovy jsou hrdé a pyšné, ostře strohé, jak tvrdě naškrobený bílý límeček lodní příď nebo hradní břit. Ale nemusí tomu tak vždycky být. Důkazem je například dům zvaný Main Point. Organicky vlídný, ekologicky šetrný, obejde se bez monumentální okázalosti a bombastických fint. Pojďme se dovnitř podívat na pojišťovnu Kooperativa. Jak se ve vstupu mění koberec s názvem dne, proměňuje se i živá vertikální zahrada, která se tu dychtivě pozdě pne, bují a skvétá. Projekt architektů z ateliéru Dam byl v roce 2011 oceněn jako nejlepší kancelářská budova světa. Stavba neskrývá jen strohé kanceláře či služby určené pouze klientům. Naopak, je to pro veřejnost vřele otevřený dům. Vedle kavárny v patře k vidění je skvělá firemní galerie. Potěše je tu pro všecky třeba Otto Gutfreund nebo barokní mistr Jan Kupecký. Stavba s chladivým zeleným atriem má 10 nadzemních a 3 podzemní podlaží. Podařilo se zde harmonicky vyvážit ekologickou úspornost, lidskou přívětivost i architektonickou kvalitu. Zcela zaslouženě má řadu mezinárodních ocenění ve štítu. Při pohledu z téhle zelené terasy uvědomíme si, že Karlín nebývale rozkvetl do krásy. Dobré místo téměř v centru Prahy. S tajemnou romantikou a přitom otisk periferie vlahý. Možná, že se vám ani věřit nechce, že jsme sotva 10 minut jízdy na kole od Staroměstského náměstí. A ne někde v divočině, či v tremské osadě na Posázavské stezce. V přírodním baru na břehu Vltavy, vzdáleni ruchu města a hluku aut, se zde mohou setkat maminka s kočárkem, cyklista či scout, nebo hipsterský manekín. Za jasného slunce, i když večer padne na řeku Stín. Karlín není aut. Karlín je in.